Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte z našeho programu, studia Beta Svobodného rádia, je předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, pan Tomáš Vandas. Tomáši, vítej opět u nás ve studiu a přeju ti, ať se ti tady u nás zase líbí. Tak hezký večer, Vladimíre, i všem posluchačům Svobodného rádia. Já si myslím, že se mi určitě jako vždy bude u vás líbit. Tak já bych se nejdřív vrátil k Příčovům. Ty jsi tam byl. Ano. Hovořil jsi se spoustou lidí a mimo jiné jsi se nechal vyfotit s panem Xaverem Veselým a umístil si tu fotografii na svůj Facebook. Je to ano. Celkem logický, proto jsi se s ním fotil, že? Samozřejmě. A strhla se teda ohromná, řekl bych, vlna takového, ale hlavně. Mně to připadá, že se Xaver Veselý totálně podělal a namísto toho, aby jako v loni pan Benjamin Kuras řekl, že, nikomu do toho není nic, s kým se fotí, tak on začal na tebe házet kýble, špíny a já nevím, co ještě. Já jsem z toho byl zhnusený a ještě jsem dokonce tam četl, že to je tvoje vina, protože ty si to neměl dávat na Facebook, že jsi se ho nezeptal, jestli smíš dát fotku na Facebook a tak dále. Prosím tebe, jak to všechno to vidíš ty? Tak já musím vzít to trošičku od začátku a zaprvé chci říci, že ta akce v Příčovech byla pěkná, bylo tam mnoho zajímavých lidí, kdy jsem se s mnohými opravdu bavil, lidé tam ke mně chodili, bavili jsme se, ptali se na různé věci, s některými jsem se fotil já, s některými jsem se vyfotil zase na můj žádost já, takže bylo to takové vzájemné a myslím si, že ta atmosféra byla velice, velice dobrá. To, o čem hovoříš, o té populární fotce, která byla asi jakoby nejvíc mediálním výsledkem ano. celé té akce v Příčovech, paradoxně, tak samozřejmě já jsem pana Xavera požádal, jestli se vyfotíme společně, on s tím neměl problém, udělali jsme fotku a asi on nepředpokládal, co se z toho nakonec všechno stane, jaká mediální lavina se strhne. Já si myslím, že za prvé, když se s někým fotím já nebo někdo se mnou, nebo prostě, tak samozřejmě je logické, že tu fotku pak prezentujeme ve veřejném prostoru na sociálních sítích. Od toho se prostě fotíme. Takže zcela určitě musí každý takový člověk počítat s tím, že ta fotka se někde objeví na veřejnosti. To, že se jedná o člověka, který je mediálně známý, to znamená, je současně redaktorem Českého rozhlasu, je členem Rady ČT, takže určitě je to člověk, který samozřejmě je pod drobnohledem a já si myslím, že asi musel trošku počítat s tím, co se stane, protože věděl, o koho se jedná, já jsem se mu normálně představil, on to věděl, myslím si, že on sám také řekl, že jsem ho slušně požádal o fotografii, což si myslím, že je naprosto jasné, protože přece je to slušnost. No a určitě, jak říkám, mrzelo mě nakonec to, co to vlastně vyústilo, že on to vlastně ještě omlouval v neděli, kdy natočil, nebo vlastně, abych to řekl správně, v sobotu natočil první video na cestě domů z Příčov, které mělo asi 20 minut. Potom vlastně ještě asi zřejmě na popud Českého rozhlasu natočil nové video, kdy teda už se věnoval jedině té fotografii s Tomášem Vandasem a kdy tedy vysvětloval, že s mými názory nesouhlasí, že se mnou nikdy nesouhlasil, že se mnou nikdy souhlasit nebude, že se mu z těch názorů zvedá kufr jeho slovy a že mu vlastně bylo i špatně, když stál vedle mě, že vlastně se necítil dobře. Jo, takže já samozřejmě se v duchu tomu musím smát, protože nevím, jestli pan Xaver Veselý zná všechny moje názory a jestli si vůbec někdy poslechl to, o čem já hovořím, to, co říkám, to, co prosazuji. Já si myslím, že to vůbec není nic přece špatného, aby se normálnímu slušnému člověku mu z toho lidově řečeno zvedal kufr. Ale to už je zase věc druhá. Já jsem nakonec kontroloval tak, že jsem vlastně na sociálních sítích vystavil takový formulář,
jmenovalo se to Distancování od Tomáše Vandase a tam jsem napsal, že prohlašuji, že nesouhlasím s Tomášem Vandasem, s jeho názory, že se mi z nich zvedá kufr, motá se mi hlava, je mi špatně. A kdybych byl náhodou někdy viděn v jeho blízkosti nebo natočen, vyfotografován, tak ať toto moje prohlášení je brán v potaz jako polehčující okolnost. Jo, takže takovýmto způsobem jsem na to zareagoval, aby každý měl možnost si případně takový ten formulář z mých webovek stáhnout, podepsat si ho, nosit ho u sebe, kdyby náhodou došlo k té inkriminované chvíli a byl se mnou spatřen, tak aby měl vůči těm sluníčkářským médiím alibi, že on to tak nemyslel a že vlastně to bylo pouhé maličké nedopatření. Takže já tolik. Jsem tady měl před nedávnem ministra, ex-ministra vnitra Martina Pecinu, toho ministra vnitra, na jehož popud bylo uspořádáno nebo rozjeto soudní řízení na zákaz dělnické strany, té první. Ano. Já jsem se ho ptal na důvody a on tehdy říkal, že to zavinili ty skinheadi, který by se hlásili k dělnické straně, že tam napadali policejní auta a další věci. A z toho důvodu, že tedy inicioval ten soud a nakonec byla po odvolání dalším soudem dělnická strana zakázána. Já jsem se ho dále ptal, jestli nyní v současné době sleduje a zná program dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáše Vandase. A pan Martin Pecina mi sdělil, a je to v archivu, může si to každý poslechnout, že zná a že proti dělnické straně sociální spravedlnosti nemá ani to nejmenší a s většinou jeho programu musí souhlasit. Takže to je ten rozdíl mezi člověkem, který ví, o čem hovoří, a mezi tím člověkem, který podléhá nálepce mediálnímu tlaku. Zkrátka, Martin Pecina se ukázal jako chlap, který se nebojí říct názor, a totéž nedokázal Xaver Veselý. Jak bys to ty zhodnotil, ty informace? Ty jsi ten pořad s panem Pecinou určitě slyšel. Já jsem to slyšel a samozřejmě musím říct, že jsem byl překvapen. Překvapen, že ta slova vůbec slyším, protože samozřejmě já, kdybych si dal tu práci a porovnal programy první dělnické strany a porovnal program dělnické strany sociální spravedlnosti, tak dovolím si říci, že v 95-6% ten program je totožný. Tam nenajdete žádné rozdíly ve smyslu, které by byly diametrálně odlišné. To znamená, že buď tehdy stát, a tady bych nevinil jenom ministra vnitra, protože ministr vnitra je členem vlády. To je člen vlády, je to jeden ministr. Buď tehdy vláda podlehla panice z nárůstu popularity dělnické strany v roce 2008, kdy se strhly ty nepokoje na litvínovském sídlišti Janov, kdy slušní lidé se tam cítili ohroženi nepřizpůsobivými občany a podobně. A tehdy vláda musela zareagovat, nejdříve v roce 2009, kdy se to nepovedlo, protože ten návrh byl velice tak vágní, že a strohý a naprosto nesmyslný, že prostě ani soud při sebe lepší vůli to nemohl podepsat a schválit takový ortel. Nicméně v roce 2010 už k tomu došlo. A jak říkám, já si myslím, že ani tehdy, v roce 2010, nebyla dělnická strana stranou, která by porušovala zákony. Rozdíl byl jediný. Rozdíl byl v tom, že tehdy byla dělnická strana něco nového, s čím nikdo nepočítal, co vznikalo ze zdola, co nebylo pod kontrolou vládních nebo opozičních polistopovadových politiků. Bylo to něco, co se najednou zjevilo. A samozřejmě to něco bylo nebezpečím pro polistopadovou elitu a tudíž musela konat. Konala tak, jak konala. A to, že dneska samozřejmě pan Pecina říká, že ten program proti němu nic nemá, že by s ním souhlasil, já si myslím, že on by s ním souhlasil třeba i před těmi 10 lety, ale jako člen vlády to samozřejmě sdělit takto nemohl a konal vláda, vláda konala tak, jak konala. Takže jenom se ukazuje a ten čas přesně dává za pravdu to, co já jsem vždycky říkal a to, co říkám a opakovaně tvrdím na setkáních s lidmi, že my, dělnická strana, ani já, Tomáš Vandas,
nejsme žádní extremisté, nejsme žádní rasisté, že to je prostě něco, co nám jako cejch vypálila polistopadová garnitura, protože jsme ji začali ohrožovat a proto nám dali ten cejch extremistů, neonacistů, proto nám se snažili očerňovat, rozpustili nám první politickou stranu, tak aby nám znepříjemnili tu politickou činnost. A to, že dneska někteří lidé, kteří před 10 lety s námi nesouhlasili nebo si nedovolili s námi souhlasit a že dneska říkají, že máme pravdu a že prostě ty naše názory nejsou špatné, tak to mě jenom utvrzuje v tom, že ta naše cesta je samozřejmě dlouhodobá, ale je hrozně těžká, komplikovaná a nikomu bych ji opravdu nepřál. Já bych řekl ještě jednu věc, Tomáši. Ono totiž v celé polistopadové éře se slovo dělník a profese dělník stalo pejorativem. Všechno, co zavání dělnickou třídou, dělníky, tak pro ty sluníčkářské rádoby intelektuály znamená něco sprostého a neslušného. Podívejme se jenom, jak je dehonestována klasická dělnická práce a na rozdíl třeba ode mne, který se jí nesmírně váží. Přesně tak. Já tvrdím jednu věc, že stejně jak za minulého režimu, tak i dneska jenom díky lidem pracujícím manuálně můžeme normálně žít a měli bychom za to být vděční. A namísto toho, a to je moje otázka, jsou dělnické profese strašlivě podhodnocené, ti lidé dělají v svoji velmi důležitou práci za nízké mzdy, pokud jsou námezdně pracující a jako slovo dělník je dehonestující. Hmm. Jak se na to díváš ty z tohohle toho filozofického a sociologického hlediska? Já myslím, že to musíme rozdělit minimálně do 2 nebo do 3 etap od listopadu 1989, kdy skutečně v té první fázi, a můžeme se bavit o nějakých 15-20 letech, docházelo k tomu, že vlastně manuálně pracující člověk byl považován za nějakého méněcenného, podřadného, že to je vlastně nějaký trouba, který dělá rukama, který prostě jako si nezaslouží nějaké vyšší společenské postavení. Já můžu mluvit z osobní zkušenosti, protože já jsem původní profesí instalatér. Já jsem dělal začátkem 90. let na stavbách, vyučil jsem se tomu řemeslu, vyučil jsem se v roce 1986, pak jsem si udělal strojní průmyslovku, pak jsem ještě studoval vysokou školu, takže já ty životní zkušenosti v tomto směru mám a dokážu samozřejmě se vcítit do mentality těch lidí a jsem například rád, že dneska už jsme zase ve fázi, kdy už to začíná zase mít ten druhý extrém, kdy vlastně dneska zaprvé je nedostatek kvalitních řemeslníků, protože není řemeslník jako řemeslník, co si budeme povídat. A nevyrůstá nová generace. Nevyrůstá, logicky nemůže vyrůstat, protože samozřejmě po listopadu 1989 došlo k utlumení učňovského školství vinou právě polistopadového režimu, který vlastně na to nekladl důraz a neustále se hovořil o tom, že to je něco podřadného a každý chtěl studovat nějakou humanitní školu, nějaký humanitní obor, prostě nikdo nechtěl dělat rukama, jakože to je něco podřadného, ale tím pádem dochází k tomu, že nám odchází postupně ta generace zkušených, šikovných řemeslníků a ti jsou nahrazováni samozřejmě řemeslníky ze zahraničí, nejčastěji z Ukrajiny a dalších států. Nicméně opravdu dochází ke zhoršení té kvality práce, protože těch dobrých řemeslníků je opravdu nedostatek a já si myslím, že ta situace bude ještě horší v nadcházejících letech a přál bych si, aby zase lidé začali mít úctu k těm řemeslům, aby si jich vážili. Já jsem přesvědčen, že přijde doba, kdy dobrý řemeslník bude opravdu placen zlatem, obrazně řečeno, protože ta práce bude nesmírně ceněna. Takže jsou to takové ty dva extrémy od toho pohrdání prvopočátku až dnes, kdy jsou některé ty ceny samozřejmě velice nadsazené a velice drahé. Takže právě z toho nedostatku. Já stejně jako ty mám za sebou dost let v dělnické profesi, to je 14 let v podstatě, a našel jsem si mezi těmi normálními dělníky
spoustu skvělých lidí, spoustu moudrých lidí a stejně tak jako mezi intelektuály, mezi kterými se pohybuju jinak často, tak tam byli slušní lidé, i byli tam hajzlíci, to je v každé vrstvě. Ale máš naprostou pravdu. Podívejme se jenom dneska, jak těžko scháníš kvalitního řemeslníka, určitě, jak je drahý a jak v podstatě ti přišedší řemeslníci, kteří ani řemeslníky v podstatě nejsou, například ty Ukrajinci, tak jak tam je ten diametrální rozdíl v kvalitě té práce. Určitě. Takže, ale pořád v tom společenském žebříčku všechno, co zavání dělnickou třídou, tak je považováno za povr. A já si myslím, že i názvu vaší strany Dělnická strana sociální spravedlnosti mezi těmi hloupými lidmi, kteří se řadí k té elitě, tento názor To samozřejmě ano, Vladimíre, to asi máš pravdu v tomto směru. My tenkrát, když jsme Dělnickou stranu zakládali v roce 2003, tak jsme samozřejmě zvažovali, jaký název dát té politické straně. Tady jsme měli všechny možné názvy, národní, demokratická, republikánská, prostě všechny takové ty názvy, které se opakovaly v různých obměnách v názvech těch politických subjektů. No a my jsme zjistili, že vlastně tady není žádná politická strana, která aby obsahovala slovo dělnická nebo dělnický, tak jsme udělali to, že jsme založili Dělnickou stranu a s tím, že chceme hájit práva nejenom dělníků, ale prostě práva všech slušných lidí, ano, živnostníků, drobných podnikatelů, prostě všech, kteří jsou nespokojeni s tím, co se tady dělo a děje. A my, jenom my jsme trošku odbočili ještě od toho Xavera, já bych se k tomu vrátil, protože, jak jsem říkal o těch dvou videích, která on natočil, tak mě na to mrzela ještě jedna další věc, to, že se distancoval od mých názorů a tak dále, ale on současně řekl, že by mě nikdy nepozval do svého diskuzního pořadu. Nikdy. To znamená, proč? Proč by mě nepozval? Proč by mi tedy neudělal to, že by řekl, pojďte, já vás zvu, popovídáme si a já se vás zeptám na některé věci a ukažte, že máte pravdu. To znamená, i se mi také líbilo, jak reagoval třeba Petr Hampl na svém facebookovém profilu, kdy prostě se vyjadřoval k té kauze Xaver Vandas a kdy jasně řekl, tak vyvraťte Vandasovi názory v jeho diskuzi, vyvraťte, ukažte, že ty jeho názory jsou obludné a jsou skutečně obludné ty názory. Není to jenom nějaká mediální hra, nějaká mediální nálepka. Prostě jo, tady se vlastně vytvořilo, říkám, zlo, které já zmotňuji v té své osobě, kdy tady prostě přijdu na nějakou akci, mluvím s lidmi a tak dále a někteří prostě ti mediální blázni z toho udělají takovouto aféru, ale co mě ještě někdy mrzí, tak oni tomu podléhají i ti někteří lidé, kteří se k tomu hlásí jako k tomu vlasteneckému proudu. Hmm. Protože ti vlastenci, někteří oni říkají, ježiš, no, my jsme sice vlastenci, ale nesouhlasíme s těmi názory pana Vandase. To mě mrzí, protože ti lidé třeba ani často neví, o čem já mluvím, neznají ty názory, protože to neposlouchají, nemají širší rozhled a nedokážou si tedy vůbec analyzovat, kde je pravda. Takže já si myslím, že tady přesně mě zamrzelo to, že pan Xaver Veselý sice říká, že dává prostor všem, že se snaží být objektivním novinářem, na rozdíl od těch, které kritizuje, ale současně jedním dechem říká, já toho Vandase nepozvu nikdy. Tak to je ten rozdíl mezi třeba takovými to novináři, kteří najedou na ten třeba populární vlastenecký proud a snaží se na tom profitovat a třeba rozdíl mezi, sedíme tady spolu Svobodným rádiem, které prostě dává prostor těm názorům bez toho, aniž by se dovolilo kádrovat prostě kdo je, kdo prostě máte, pozvete, ať se každý vyjádří a o tom to je. Ano, máme tady různé hosty a s některými hosty z jejich názory nemusím úplně souhlasit. Ano. Já podporujeme všechny demokratické strany, ale s některými stranami nesouhlasíme. Rozumím. Protože jsem nezvu. To je moje právo. Přesně tak ano. Toho Xavera. Ale nebudu o sobě říkat, že zveme každého, protože my nezveme. Já bych sem nikdy nepozval
člověka, o kterém vím, že je protinárodně zaměřený, protivlastenecký, abych mu nedělal reklamu. Jo, takže já znovu říkám, a už jsem to tady říkal několikrát, podle mého soukromého názoru Xaver Veselý není vlastenec. Je to člověk, který vidí, že se zvedá vlna vlastenectví v obyvatelstvu a chce se na té vlně svést. Ale takových pseudovlastenců tady máme přece no, Tomáši hodně. Vladimíre, takových se nám vyrojilo v posledních letech celá řada. Prostě najednou se tady objevili, jak já říkám, ti novovlastenci, protože ti byli třeba ještě před dvěma, před třemi lety někde zalezlí, nikdo o nich nevěděl. Najednou vidí, že ta vlna toho vlastenectví, toho patriotismu je moderní, že to může něco přinést, no tak se k tomu začnou okamžitě hlásit a začnou říkat, my jsme to vždycky říkali, že to tak je, my jsme vám vždycky fandili, to samozřejmě ano, my jsme vám vždycky drželi palce, jo, to, vlastně, to se člověk musí až tomu často smát, ale já říkám, já nechci nikoho soudit, nechci nikoho pomlouvat a špinit, já myslím, že každý si musí sáhnout do svědomí sám a já jsem přesvědčen, že pořád ta práce dlouhodobá má smysl, byť říkám, v našem případě, v případě dělnické strany a třeba nebo mojí osoby a mých nejbližších spolupracovníků, ta práce znamenala nejenom tedy těžkosti, ale soudní stíhání, represe, taky jsem někde v nějakých diskuzích zaslechl, nebo někdo dokonce psal někdy na Facebooku právě v souvislosti s těmi Příčovy, jak je to možné, že tomu Vandasovi se nikdy nic nestalo. Jestli on není agentem BIS, prostě takové ty nesmysly, tak jsem tam odpověděl, ano, jsem agentem BIS, mám hodnost plukovníka a samozřejmě ještě tam někdo psal, že prý se mnou v Příčovech nikdo vlastně nebavil a já jsem tam tak běhal od ničeho k ničemu, tak jsem tam ještě to doplnil takovým dovětkem, nikdo se mnou nebavil, lidi si přede mnou odplivávali a volali satane odstup, takže prostě to jsou někdy věci, kdy člověk jako se to musí smát a říká si, jestli ti lidé mají mě vůbec pět pohromadě, no, ale bohužel no. Já jenom, jak jsi říkal správně, že se vyrojili teďka ti novovlastenci, tak protože mám rád historii, tak jsem si okamžitě vzpomněl, jak po 45. roce po osvobození republiky, jak se vyrojilo veliké množství partizánů, o kterých... Všichni byli partizáni. Všichni byli partizáni najednou a přitom za protektorátu drželi hubu a krok. No, ale to bohužel už je s tou naší mentalitou, to už asi patří k nám, ale já bych aspoň chtěl, aby když už se ti lidé vyrojí a přidají se třeba k tomu vlasteneckému proudu, tak aby ta jejich práce měla smysl, aby neškodili. Aby víceméně, když už se k něčemu přidají, tak aby opravdu to znamenalo posílení toho národního proudu. To znamená, aby ti lidé někdy svojí hloupostí, nevědomostí, prostě snad někdy i záměrnou nebo nezáměrnou, já nevím, prostě někdo je hloupý, že si to ani neuvědomuje, tak aby prostě nedělali tomu vlasteneckému hnutí ostudu. Protože to je někdy... Nezlobte se na mě, Vladimíre, ty to sleduješ, mnozí posluchači Svobodného rádia, také to je někdy tragédie. Je. Jako to je někdy opravdu tragédie, když se někdo jakoby vlastenec vyjadřuje na facebookovém profilu, neumí česky, pravopisné chyby, no prostě ostuda a pak se samozřejmě nelze divit, že se ti Havloidi a Sluníčka smějí, že jo, co tam máme v tom národním proudu za exoty a jak se vlastně ještě porazíme sami a tak dále. Takže já bych si přál, aby došlo skutečně ke zkvalitnění prezentace těch lidí, aby ti lidé si uvědomili, že někdy tou svojí aktivitou mohou víceméně škodit, než pomáhat vůbec tomu národnímu proudu. Tomáši, nezdá se ti, a podle jejich vyjádření takových některých jedinců by to k tomu napovídalo, že tam můžou být taky lidi, kteří jsou tam infiltrováni záměrně, nasazeni, aby se tvářili jako vlastenci a přitom ten vlastenecký proud rozbíjeli tím, že nadávají a dehonestují ty nejvíce viditelné vlastenecké strany, například dělnickou stranu nebo SPD. To samozřejmě... Nepřipadá ti to, že jsou ti lidé tam
záměrně nasazení? Samozřejmě, pokud nemáme nějaké důkazy, nemůžeme takto někoho, ale někdy to tak skutečně, ty dojmy jsou někdy takové, že někdy si člověk říká, to snad není ani možný, přesně, že je schopen někdo takovýmto způsobem vystupovat nebo osočovat nebo napadat. Prostě je to něco, co nám jako vlastencům rozhodně nepomáhá. A buď to někdo dělá, jak říkáš, záměrně. A nebo z blbosti. A nebo z blbosti. To jsou dvě možnosti. Jiná možnost asi není. Takže nevím, ať si každý sahne do svědomí. Já si myslím, že prostě je potřeba se zamyslet. Teď máme před sebou krajské volby. Příští rok. A o tom jsme se bavili také několikrát, nás čekají parlamentní volby. K tomu se dostaneme, nebudeme tedy přeskakovat dopředu. Takže samozřejmě je potřeba na tom pracovat a já bych si přál. A třeba ty příčovy já hodnotím kladně i z toho pohledu, kdy se tam setkáváme s lidmi, ty jsi tam byl vlastně minulý rok, ano, takže si to zažil, tu atmosféru, kdy se tam setkáváme s lidmi a jsme třeba z různých organizací, spolků. My přece nemusíme spolu souhlasit na 100%. My se nemusíme shodovat prostě 100%, objímat se a mít se jakoby na oko rádi jako kamarádi. To vůbec ne. Ale tady jde o to, aby jsme se poznávali, jak já říkám, aby jsme se přestali sami sebe bát, aby prostě se někdo nebál, že bude vyfocen s tím zlým Vandasem. To je přesně to, o čem jsme se bavili, o té fotce. Já jenom musím podotknout, že Tomáš Vandas opravdu malé děti nežere. Děkuji, Vladimíre, za potvrzení. Beru to jako plus. Samozřejmě, to já hodnotím jakoby pozitivně, to, že se tam takto setkáváme a že se spolu bavíme a diskutujeme a jak říkám, že se poznáváme. Takže v tomto směru já ty příčovy hodnotím velice, velice pozitivně a říkám, doufám, že takových akcí bude víc, protože je skutečně potřeba ty jednotlivé proudy, jak já říkám, spojit a spojovat, aby se ty jednotlivé proudy přibližovaly, protože, jak říkám, my můžeme mít různé ekonomické pohledy, můžeme mít různé názory, můžeme mít různé myšlenky, ale to, co je dneska hlavní, co je dneska to pro nás stěžejní jako pro Českou republiku, přece to, abychom si vrátili sami sobě suverenitu, to znamená, abychom vystoupili z Evropské unie, protože když vidíš a všichni posluchači Svobodného rádia sledují, co se děje na západě, v západní Evropě, jakým směrem to vede Evropská komise, Evropská unie, no tak to je naprostá tragédie. Takže pro mě nyní stěžejní samozřejmě opuštění Evropské unie. NATO. NATO, zločinecké organizace, jednoznačně. A to jsou takové ty první dva zásadní kroky, které by měly vést k obnovení suverenity České republiky. Takže to, jestli se lišíme, s kým spolupracovat více, někdo říká, že spolupracovat více třeba s Ruskem, někdo s Čínou, někdo se Spojenými státy. No, já si myslím, že samozřejmě tam shoda úplně 100% nebude, ale abychom se mohli rozhodovat, jakým směrem se vůbec ubírat, jakým směrem jít, tak prvořadá věc musí být v tomto směru, jak říkám, opuštění Evropské unie, tedy Czechzit. To je to, co musíme nastartovat. A pak se můžeme bavit o tom, jakým směrem půjdeme dál. Takže to, jestli se lišíme v těch mnoha některých detailech, to není tak podstatné. Podstatné je to, abychom se spojili do toho hlavního proudu. A zachránili Českou republiku. To si myslím, že je to hlavní. Ano. Druhá věc, která mě zaujala, tak vy jste na svých facebookových stránkách uvedli, že chcete být přítomní na soudu s tím africkým ilegálním migrantem, ano, který tady znásilnil tu 15-letou holku a loupežně ji přepadl, ano, s ublížením na zdraví. A při prvním soudu dostal směšných, naprosto výsměšný 2 roky, to byl trest. Teď mu to dvojnásobili na 4 roky, i tak je to směšný trest. Ale vy jste tam chtěli u toho soudu být. Ano. Tak byli jste tam?
My jsme tam byli, my jsme to avizovali a zvali jsme lidi, ať přijedou k tomu soudu se podívat, takže nakonec nás tam přijelo asi 15, byli jsme tam u soudu, měli jsme transparent. Konal se v Ústí. Konal se v Ústí, ano. Měli jsme transparent, natočili jsme krásné video před soudem, myslím si, že bylo velice, velice kladně přijato a my jsme prostě chtěli dát svojí účastí najevo, že není možné tolerovat takovéto brutální činy. Byli jste v soudním síni? Ne, my jsme se tam nedostali, abych popsal ten stav, my jsme se dostali do budovy soudu, normálně standardně, bez problémů, byli jsme u jednací místnosti, bylo tam asi 20 novinářů, obrovský zájem médií, okamžitě samozřejmě zmrčili moji přítomnost i dalších kolegů, takže okamžitě to začali pouštět do éteru. Pak bylo rozhodnuto justiční stráží, že do soudní síně půjde pouze 6 novinářů, ať se rozhodnou, a zbytek jsme tady předpokládali, že půjde veřejnost, tedy my. Nicméně nakonec to dopadlo tak, že nás vytlačili od chodby, kudy měl jít ten imigrant. Jak vytlačili? Násilně? Ne. Požádali nás, protože my jsme nechtěli dělat tam samozřejmě nějaké rozbroje. Vykázali nás dál. Musím říct, že tam byly obrovské manévry už před budovou soudu, policejní auta, nakonec ho vedli nějakou tajnou schodbou, že vystoupil přímo tam někde u výtahu za rohem, ozbrojená stráž ze samopaly, prostě obrovská přísná opatření. My jsme ho tam zmerčili, samozřejmě naši lidé ukázali, myslím si, jasně najevo, co si o ně myslíme, prostě různými označeními. A nakonec to dopadlo tak, že vlastně do té jednací síně se dostali všichni novináři a z veřejnosti nikdo. Takže žádných 6? Nakonec tam šli všichni. Novináři se tam dostali všichni a vzhledem tomu, že to je opravdu asi, já jsem uvnitř nebyl, takže nedokážu si to představit, to jsou nějaký mini místnostky jednací, tak samozřejmě ti novináři obsadili veškerá místa. A z veřejnosti, byť se jednalo o veřejný proces, se tam tady nikdo nakonec nedostal. Takže my jsme teda reagovali tak, že jsme poté natočili to video před soudem, kde jsme jasně na transparentu řekli, že nedovolme sirotkům paní Šojdrové znásilňovat naše dcery. Tím jsme naráželi na to, co chtěla paní Šojdrová, přijímání těch dětí a chudáků a sirotků. Tím jsme to dali jasně najevo. Myslím si, že, jak si řekl, výsledný trest, že se zvýšil o 2 roky, tak je ve své podstatě opravdu směšný, když vezmu to, že on měl předtím 2 roky a roka půl dostal nějaký bezdomovec za krádež rohlíku někde za nouzového stavu, takže to je naprosto úplně něco nepochopitelného. Dostal 4 roky, ale současně jsme se dozvěděli, že prý ho není kam vyhostit. Ano. Že nikdo neví vlastně, odkud přišel a tudíž ho není. No nezlobte se na mě. Já když toto čtu, tak mě úplně naskakuje žilka na čele. Protože to je něco neuvěřitelného. My víme, že se narodil v Libii, to je o něm známo. Kudy pak, jakými cesty někam prošel do Německa, kde byl souzen a tak dále. No tak jsou 2 varianty. Buď ho vrátím do Německa. Tak. To je jedna věc. A nebo ho šoupnu na nějaký letadlo, vyklopím ho v Libii a dělejte si s ním, co chcete. Prostě nemůže přece tady v této zemi soud konstatovat, že ilegálního imigranta, který na našem území nemá co dělat, že nelze kam vyhostit. To je přesně ta situace, ve které je dneska Západ a skorumpovaná, neschopná, rozložená západní justice, která vlastně konstatuje vždycky, no, oni jsou to vlastně chudáci a nejde nikam, nevíme kam, nemůžeme je vyhostit, mají svá práva, je tady humanita, demokracie a mohlo by jim být ublíženo a mohli by psychicky trpět. To je přesně ty, co chtějí prosadit Brusel, to jsou ty zákony předsudečné nenávisti a různé takové ty paragrafy, kdy vlastně nebudete moci nikoho vyhostit, protože on by mohl utrpět újmu psychickou, pokud on s tím nebude sám souhlasit, že ho vyklopíte někde naspátek v Libii. No takže, jak říkám, to je začátek konce, pokud soudy, české soudy začnou k tomu přistupovat takovýmto způsobem, no tak pak to nebude jeden imigrant,
A pak jich bude 10, 20, 50, 100. Nakonec se nám to tady bude hromadit a bude to páchání těch trestných činů, takovýchto podobných, které se stalo té 15-leté dívce, tak takovéto násilnosti budou přibývat. Což je normálně. Bude se to normou. Přesně tak, což je prostě logické. Pokud si necháte na svém území parazity, imigranty, kteří tady nemají co dělat, no tak musíte počítat s tím, že vám budou ohrožovat původní obyvatelstvo. To, co se děje dneska v západní Evropě, která je prostě už neschopná a politicky rozložená, se vůbec bránit. Já jsem četl nedávno, Tomáši, článek nějakého francouzského sociologa, který řekl, že Francie je už totálně ztracená. Souhlasím. A tam už vládne, tam už vládnou migranti. Ano. Příkladu můžeme uvést, bratři Slováci říkají Eurekom. Uvedu jeden příklad, co na to říkáš. Šla holka, mladá, asi 23 let, vyvenčit pejska. Přijel tam v šílenou rychlosti auto, srazilo jí, rozjezdili jí, roztrhali jí, úplně rozjezdili, tahli jí, byli chyceni a byli propuštěni. Nic se nestalo za vraždu mladé holky, byla tam vidět fotka. Další případ, tři migranti a u soudu se smáli, zavraždili mladou holku a rozřezali ji. A pak jsem viděl fotku u toho soudu, kde je na chvíli, a oni se tomu smějou, protože vědí, že se jim v podstatě nestane. Ale to je přesně to, čemu se dělnická strana, SPD a některé další ty strany šíleně brání. Ano, přesně tak, protože vidíme to, co jsi popisoval, ty kauzy, těch je na západě čím dál tím víc. Ve Francii, v Německu, Švédsko, to vůbec. No, tam už to přestali počítat. To je úplně ztracená země. Anglie. Přesně tak. Londýn a další velká města, ta jsou dneska pod nadvládou muslimů. Ano. Takže samozřejmě my se tomu logicky bráníme, protože nechceme přece, abychom tady dopadli tak, jako dopadl ten západ. Já si nepřeji, aby tady prostě vládli muslimové, aby nám tady diktovali svoje zákony a svoje pravidla. Prostě tahle země je naše. A jak já říkám, naší musí také zůstat. A pokud nám to bude lhostejné, pokud prostě neprojevíme aspoň tu odvahu, že půjdeme k těm volbám a budeme volit opozici, národní opozici a dáme jí hlas, no tak pokud potom nemůžeme počítat s tím, že se něco změní, protože tato vláda, která je Andrej Babiš, ČSSD, prostě to jsou politické strany, které jsou, ať si někdo myslí, co chce, ve vleku Evropské unie, Evropské komise. Ty jí půjdou vždycky na ruku. Babiš se může stokrát tvářit jako vlastenec, jako ten národní patriot, ale když půjde do tuhého, no tak samozřejmě okamžitě dostane nadiktováno, co má dělat. Teď jsme to viděli velice čerstvě při návštěvě amerického ministra zahraničních věcí Pompea. Odletěl a okamžitě Babiš začal mluvit k Bělorusku, což se nikdy nevyjadřoval takovýmto způsobem. Okamžitě začal říkat, že ty volby jsou tam nedemokratické a že se musí opakovat. On tam byl jako pozorovatel, on to viděl. To jsou naprosté nesmysly. Ale přesně jste viděli tu analogii, prostě jak to fungovalo. Přiletěl americký ministr zahraničí, rozdali se notičky a okamžitě se začalo mluvit tak, jak oni by potřebovali. A tady z toho vidíme, čí loutka je. Přesně tak, takže nedělejme si iluze, že Andrej Babiš je vlastenec, který nás zachrání. Vůbec ne. Pro boha, také jsme to tady rozebírali několikrát, které osoby on dosadil do Evropského parlamentu. Nezapomínejme na paní Jourovou, vrchní cenzorku, Charanzová. Nezapomínejme na pana Teličku. Toho tam dal to je také produkt pana Babiše. Mimochodem pan Telička si díky tomu, že byl vyjednávačem hlavním a díky tomu potom tak si vydělal prej 100 miliony korun. No to sam. Ale to, od koho, jakým způsobem? Samozřejmě, pod stolem. Ano. Takže prostě nedělejme si iluze, že by tato vláda ve spojení ČSSD s podporou komunistů, jako nedělejme si iluze o komunistech. Vůbec ne, to dneska není žádná opoziční strana. Já když jsem četl vyjádření pana Dolejše, shodou okolností na moji adresu k té fotce toho Xavera,
kdy on tam zveřejnil, že jak je možné, že se fotí s náckama, že byl na srazu nácků, dobře mu tam odpovídal pan Foldyna, že tam žádné extremisty ani nácky neviděl, jo, a pan Dolejš na svém facebookovém profilu to tam takto prezentoval, on jako bývalý místopředseda KSČM, a já jsem mu tam tedy napsal panu Dolejšovi, jestli si také vzpomíná na svoji kauzu z roku 2009, kdy byl chycen při korupci, kdy měl lobovat za Sasku a nachytali ho za 1 000 000 korun a poslal jsem mu tam odkazem článek, kdy 90% lidí si přálo jeho odstoupení. Okamžitě mě zablokoval, protože samozřejmě takováto argumentace se mu nelíbila. Takže nedělejme si iluze ani o těch představitelích komunistické strany. Samozřejmě jsou tam slušní lidé, jako všude najdeš slušné lidi, prostě to tak je, ale jo, prostě zrovna pan Dolejš, no tak to je gauner všech gaunerů. Ano, je to gauner všech gaunerů a já tvrdím, že to je nasazená veš stop 09 do KSČM. Prý si také velice rozumí s paní Pekarovou. Pekarovou. Ano. A to je jedna věc a máš nad tou pravdu. A druhá věc, já se jenom divím, protože to vědí i členové KSČM, že tohohle toho člověka nevyhodějí. Pro mě to je úplně něco nepochopitelného, protože říkám, to jestli je tedy tvář komunistické strany, tak to je naprostá tragédie teda. To. Ono to taky vypadá, že pokud se nezmění vedení komunistické strany, stejně jako ČSSD, tak asi to neprojde ani do poslanecké sněmovny v příštím roce. Teď tady máme poslední téma. Ano. A to je, za chvilku budou krajské volby. Mm-hmm. Já ještě před krajskými volbami, ty jsou první týden 2. 3. října. Ano. Tak já v září ještě se tady uvidíme, mm-hmm. ještě uděláme Určitě. Si pořad nějaký. Ale nicméně začneme mluvit už teď o těch krajských volbách. Ty jsi tady jasně řekl, a bylo to velice sympatické, že jste jako dělnická strana, vedení dělnické strany zvážili, že nemá smysl chodit do parlamentních voleb, ale budete kandidovat v krajských volbách. Ty, pokud vím, tak jsi měl být volebním lídrem v Ústeckém kraji. Tak jakkoliv, mám dvě moje otázky. První, kolik máte krajů obsazených kandidátkou, co děláte za ty akce a co budeš dělat jako volební lídr na Ústeckém kraji ty osobně? Já bych jenom, Vladimír, ještě k těm parlamentním volbám. Parlamentní volby budeme mít samozřejmě příští rok a já jsem jasně tady řekl, že bychom byli rádi, aby se vlastenci netříštili, abychom spolupracovali. To je důležité říct. To je důležité, to říkám. To jestli budeme kandidovat v jaké formě, jestli budeme mít kandidáty někde na některé kandidáce, to samozřejmě uvidíme. Já si myslím, že to je otázka jednání. Každopádně to, co deklaruji dopředu a říkám zcela jasně, nechceme zavdávat ke tříštění hlasů. Chceme udělat maximálně vše proto, aby jsme postupovali vlastenecké strany jednotně. Takže to je za mě, co říkám k těm parlamentním volbám. V jaké formě to bude, v jakém rozsahu, to si myslím, že se bude asi v následujících měsících po těch krajských volbách ladit, vyjednávat, budeme se o tom bavit zcela určitě. Co se týká krajských voleb? Dělnická strana sociální spravedlnosti postavila kandidátky celkem v 11 krajích ze 13. Nemáme kandidátky pouze v Královéhradeckém kraji a Zlínském kraji. Z toho v 5 krajích kandidujeme v koalici s hnutím Čistý kraj. A v Ústeckém kraji, možná některé překvapím, milé, možná některé nemilé, nakonec já nekandiduji jako lídr. Došlo k tomu, že jsme se dohodli na vedení, že chceme dát šanci úspěšným regionálním tvářím, protože se jedná o krajské volby. A proto jsme rozhodli, a já jsem to sám navrhl, že by lídrem té kandidátky v Ústeckém kraji měl být náš radní Vzduchcová, pan Jindřich Svoboda, který už je vlastně druhé volební období radním. A myslím si, že odvedl v tom městě opravdu kus poctivé práce, která je prostě vidět, kdy v té koalici tam udělali opravdu mnoho pro zlepšení situace ve městě. A jak říkám, když tam dneska přijedete, tak to město prakticky nepoznáte. Takže vlastně naše kandidátky ve 3 krajích vedou, když to řeknu, komunální politici. V
Ústeckém kraji je to pan Svoboda, v Jihočeském kraji je to zastupitel města Větřní pan Pospíšil a na kraji Vysočina je to zastupitel obce Vír pan Štindl. Takže naši tři komunální politici vedou současně krajské kandidátky, což si myslím, že je zase dobrá vizitka a určitě to ukazuje i také v tom smyslu, že dělnická strana má ty své komunální politiky a dává jim důvěru. Samozřejmě jsem se úplně z těch voleb nevyvázal, to samozřejmě ne, protože stále mám k tomu Ústeckému kraji nejblíž, takže pomáhám tam s kampaní, pomáhám všem krajům, prostě dohodli jsme se, že budu pomáhat prostě všude, kde to bude možné, takže určitě na těch setkáních s lidmi, na videích a podobně budu aktivní, připravujeme vydání nových dělnických listů předvolebních, které by měly být začátkem měsíce září, připravujeme různá setkání s občany, rozdávání letáků, takže v rámci těch našich možností si myslím, že těch aktivit bude docela dost. Tak, ale ty jsi teď řekl, že jsi se nevyvázal z voleb, to znamená, že na kandidáce přece jenom Ne, já to myslím tak, Vladimír, že nekandiduji tedy. Vůbec? Vůbec nekandiduji. Jako moje jméno na kandidáce žádné z krajů nenajdeš, ale myšleno tím, že jsem se nevyvázal. No, jako že práce. Z té práce, že kampaní. Se snažím s kampaní pomáhat logicky z pozice předsedy strany, tak jak to jde. Možná bych ještě posluchače trošku upozornil na některé zajímavé názvy našich koalic, které máme třeba v jednotlivých krajích. Aby to věděli, že to potřebujeme. My v těch šesti krajích kandidujeme jako dělnická strana sociální spravedlnosti, což je namátkou Moravskoslezský, Liberecký, kraj Vysočina, Středočeský, teď si asi na všechny úplně nespomenu. A třeba máme koalice, kdy v Karlovarském kraji kandidujeme jako koalice stran DSSS a Čistý kraj a ten název té koalice zní, a to bude takové aktuální téma, Stop rouškám a likvidaci ekonomiky. Takže to je název koalice, pod kterou kandidujeme třeba v Karlovarském kraji. V Plzeňském kraji zase kandidujeme pod názvem DSSS, pomlčka Čistý kraj, bez ubytoven zahraničních dělníků. Protože tam velice rezonuje ten problém zahraničních dělníků, násilí, které se tam děje hlavně v Plzni. Ano. Takže chceme i tímto způsobem upozorňovat na ty regionální problémy, se kterými se ty kraje potýkají. Takže myslím si, že to jsou takové ty určitě zajímavosti, kdy třeba právě to Stop rouškám vůbec vyjadřuje tu naši, to naše stanovisko k té současné situaci, k té covidomány, jak já říkám, a k tomu zastrašování těch lidí, k tomu prostě neustálému testování zdravých lidí a pořád jim šťourání párátkem nebo šťouchátkem v nose. Takže já si myslím, že to také vyjadřuje to naše stanovisko a určitě, byť jsou to krajské volby, tak se to týká nejenom těch krajů, ale celé republiky. Takže na to jsme chtěli i tímto způsobem upozornit. Tomáši, uvědomil jsi si teď, co jsi řekl, jednu věc a to, že jsi snad naprostá výjimka mezi politiky, protože já neznám, já se přiznám, že jsem to věděl, že nebudeš na kandidáce, ale aby to bylo zajímavější, jsem hovořil. Já jsem se zjišťoval, já neznám žádnou jinou politickou stranu, jejíž předseda by se vzdal kandidatury, a to jako jednička volební lídr, někde. Seš naprostá výjimka. Není ti to trošičku líto? Přece jenom seš mediálně známá osobnost. Seš bojovník bez bázně a hany. Máš toho za sebou hrozně moc. Znova bych upozornil na skvělou knihu Historie dělnické strany 15 let bojů. Mm-hmm. Snad ještě, kdybyste vážení přátelé chtěli, tak ještě by Tomáš nějakou mohl určitě poskytnout. Pokud máte zájem, tak ještě je ta kniha k dispozici, stačí si o ní napsat na info@dss.cz, ještě je, protože ale pospěšte si. Já je vynikající, já jsem ji tady četl. Tak, co mi na to řekneš, že seš jediný, aspoň mě známý předseda strany, který nechce, nebo není na kandidátce. Takhle, já si myslím, že důležité je to, že asi tak to beru, že není úplně důležité, že tam je Vandas na té kandidáce.
Důležité je to, že stejně, ať prostě to tak je, ať kandiduju nebo nekandiduju, stejně novináři prostě vždycky říkají Vandasovci a Vandas a Vandasovo, já jsem předseda jiné politické strany a my kandidujeme v Ústí a oni říkali třeba Vandasovo hnutí čisté Ústí nebo Vandasovo hnutí čistý kraj, takže tam, kde já jsem, tak okamžitě mi přisknou, že všechno je moje, což samozřejmě tak není, ale jak říkám, pro mě je důležité to, že jsem aktivní v té kampani a že se snažím těm lidem pomáhat všude. A víš co, Vladimíre, já už jsem to několikrát deklaroval, já nepotřebuju mít žádné funkce a ani posty, protože to pro mě není úplně tak důležité. Já říkám, mám svoje zaměstnání nebo práci, já se živím sám, politika mě neživí, pracuji jako stavební manažer pro velkou firmu, jsem svým pánem, prostě takže v tomto směru spíš mě jde o věc, aby se prosadily ty myšlenky, aby se prosadily ty názory, které jsou pro nás, pro tebe, pro mě, pro posluchače Svobodného rádia důležité, abychom to společně zvládli a zlomili ten směr, kterým bohužel stále ještě jdeme. Takže nepovažuji to za úplně takovou zásadní věc, jestli kandiduji nebo nekandiduji. Důležité je to, že tady jsem pořád, a že pořád těm lidem jsem, když to řeknu obrazně, za zády a pořád je jakoby nutím, aby dělali víc a víc a aby prostě nezahálili, aby prostě jako se snažili o ty nejlepší výsledky. Takže myslím si, že skutečně ta kandidatura jako taková fyzicky, jestli jsem na kandidátce nebo ne, to neberu až tak úplně na prvním místě. Já jsem taky deklaroval, že v příštím roce, až budou parlamentní volby, já zase nemusím kandidovat. Pro mě je skutečně důležité to, abychom udělali ty kroky, abychom, pokud by měl někdo problém třeba s kandidaturou mojí, že by to mohlo někoho pohoršovat a mohlo by to vyvolávat nějaké ty negace, které vidíme třeba v souvislosti s tou fotkou, s tím Xaverem a podobně, tak já skutečně na těch postech nelpím, já nemusím kandidovat, já chci udělat maximálně vše pro to, abychom opravdu ty, jak říkám, ty národní proudy spojovali v ten silný tok, ten mohutný tok, který prostě nám přinese politickou změnu. Ale na druhou stranu seš skvělý rétor, skvělý politik. Myslím si, že pokud by si kandidoval a uspěl, tak v tom krajském zastupitelstvu nebo dokonce i ve sněmovně by si byl výraznou osobností. Já se domnívám a ptám se, jestli jsi zvažoval i to, jestli to není škoda. Tak určitě, jsi hlavní tváří a hlasem strany. Vždycky samozřejmě zvažuješ pro a proti a vždycky přemýšlíš a vždycky si říkáš, co by bylo a jestli neudělat to či ono, co by bylo nejlepší. Nakonec myslím si, že třeba konkrétně v té, co se týká té kandidatury v Ústeckém kraji, tak mě ulehčilo to rozhodování, že skutečně si myslím, že ten Jindra Svoboda je dobrým kandidátem. Protože kdybych nebyl o tom přesvědčen a kdybych nebyl opravdu jako přesvědčen o tom, že je schopen dobře prezentovat nás v případě zvolení v krajském zastupitelstvu, je schopen mluvit uspět. A uspět, tak bych rozhodně takovýmto způsobem to nepouštěl a prostě nedal bych takovéto určitě změny, bych nedal k tomu volný průchod. Takže já si myslím, že to, že on má za sebou, už říkám, jedno volební období, teď pracuje ve druhém jako radní města Duchcová, je to zkušený už komunální politik přece jenom za těch 6 let, takže to si myslím, že hrálo, když to řeknu, takový plus v tom mém rozhodování, že tedy nakonec jsem se rozhodl nekandidovat. Na druhou stranu Ústí se potýká, vůbec Ústecký kraj se potýká s velkou problematikou nepřizpůsobivých. Přesně tak, ano. Já jsem rád, teda rád nazývám věci pravými jmény, řeknu cikánský problém. Já jsem viděl spoustu fotek, tady se v Předlicích uklidilo za, já nevím, za kolik milionů korun. Přesně tak. A za 14 dní se to tam začalo objevovat znova. Nemyslíš si, tak se zeptám jinak, i když by, dejme tomu, v Ústeckém kraji dělnická strana uspěla, budeš se o
tuto problematiku aktivně zajímat 100%. A budeš se snažit nějakým způsobem, třeba jako na host na tom zasedání krajského zastupitelstva, na ty zastupitele působit k nápravě? 100%, protože v tomto případě, když se bavíme o tom Ústeckém kraji, ta situace je opravdu alarmující. Alarmující. To, co se tam děje v posledních 10 letech, 12 letech, kdy my jsme na to tenkrát začali upozorňovat a ti slušní lidé tam opravdu se cítili ohroženi a vem si, jak k tomu přijdou, když si tam pořídí třeba domky a v jejich okolí vyroste prostě ghetto a okamžitě ztrácí ta hodnota toho majetku. Ale nejenom tam se nedá žít. Nedá, potom. No samozřejmě vůbec to, prostě to je něco nepředstavitelného, takže samozřejmě to je náš cíl, působit i v tomto směru jednoznačně, protože pokud bychom uspěli, zase nevíme, jaké bude rozložení a třeba ten náš hlas bude důležitý. No. Třeba bude tím pomyslným jazyčkem na vahách. Takže uvidíme. Každopádně jednoznačně určitě náprava toho stavu je důležitá, protože my o tom hovoříme už celá dlouhá léta a zase je zajímavé, že vždycky před volbami, teď tedy krajskými, se objevili politici, kteří zavinili tento stav, kteří to celá dlouhá léta neřešili. Teď převlékli kabáty, bývalí socialisté vlastně kandidují s podobným názvem jako my. Oni mají lepší sever, my máme čistý a lepší sever. To jsem také zapomněl zmínit. Jo, čistý a lepší sever. Čistý a lepší sever je v Ústeckém kraji. Takže já vždycky říkám, chcete lepší sever? A nebo chcete i čistý a lepší sever? Tak já si myslím, že tady v tom je diametrální rozdíl, protože lepší sever, co to je lepší sever? Z politiky, kteří to zavinili? Kteří celá léta tam nic nedělali a najednou... Aby se oni měli líp. No, tak asi, lepší sever jako pro ně možná. Ano, ano, ano. A já říkám, jestli chcete nejenom lepší, ale chcete ho i čistý, tak potom volte číslo 3 v Ústeckém kraji, protože to je jasná šance na změnu. Ono tam v podstatě se jedná ještě o jednu věc. Určitě víš o tom, je v Ústeckém kraji, tam teďka probíhají soudy s těmi politiky za ODS a ČSSD, kde tam bylo rozkradeno co desítky, stovky milionů korun z dotací. Bylo to zaviněno politiky stranami, které tam znova kandidují. Budeš na toto upozorňovat? Samozřejmě, 100%. To jsou věci, my jsme o tom se bavili a vždycky jsme to říkali už před 4 lety, kde jsme také na tyto problémy upozorňovali. Říkali jsme, pro boha, nevolte ty bratry v triku, nevolte ČSSD a ODS, protože to je úplně jedno. To je úplně jedno, protože ty spolupracovali na tom rozkrádání majetku, ten ROP Severozápad, to tam prostě jelo obrovským způsobem. Pořád jsou vyšetřováni ti politici, bývalá hejtmanka Vaňhová a další, takže na to samozřejmě upozorňujeme také a současně varujeme ty lidi, nesedněte zase nalep těm samým politikům jenom tím, že oni si změní hlavičku, že kandidují pod něčím jiným, protože samozřejmě oni už jsou tak pod těmi hlavičkami zprofanovaní, že to zkoušejí tímto způsobem. Zase si obléknou ten nový kabát, tváří se hezky, úsměvy, že jo, prostě předvolební, no a pak samozřejmě to dopadne tak, že zase ztratíme 4 roky a ta situace se ještě a ještě zhorší. Ano, oni jim hrozí 15 let, to znamená, ano, že to není vůbec žádná malá kauza. Navíc nepřipadá ti to, že tito lidé jsou v tom přesně tak, jak to bylo v té pohádce, že si vlk oblékl roucho beránčí. Myslím, že to je naprosto trefné přirovnání, ono to tak skutečně je. Protože oni opravdu doufají, že lidi nemají paměť. Ano, že zapomínají. Ale je nutno to připomínat. Přesně to máš, tak. Je nutno to neustále připomínat. Jo, a říkám, my se snažíme to oživovat pořád neustále, protože říkáme, podívejte se, ti samí lidé vám tady rozkradli majetky, způsobili tady obrovský nárůst get té bezpečnostní situace, zločinnosti. A ti samí lidé chtějí, abyste jim zase dali mandát, aby tady mohli další 4 roky devastovat kraj. A rozkrát. Rozkrát, ano. Nejedná se jenom, ale už máme 20. hodinu. Tomáši, já jsem se chtěl ještě zeptat, po přestávce se ještě zeptám určitě na jiné kraje. A dobře. Vám, vážení přátelé, protože vy samozřejmě ten můžete už teď psát na Tomáše Vandase dotazy na známé číslo 731 720 756 a o 8:45
i telefonovat. A protože Tomáš je úplně politik jiného ražení než včera Tomio Okamura, který je velice rozvláčný, tak jsem přesvědčen, že veškeré vaše dotazy Tomáš, jako vždycky. Vezmeme to rychle, vezmeme tak, to. Takže my si teď dáme. Tak se těším. My si teď dáme tu čtvrtinku přestávku. Je po přestávce a já ještě jednou vítám předsedu dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáše Vandase. Tomáši, vítej ještě jednou. Ještě jednou hezký večer všem. Než se dostaneme k vám a k vašim dotazům, vážení posluchači, tak já bych se, Ježišmarja, já bych se ještě zeptal Tomáši na další kraje. Například na Středočeský kraj. Máte na svých kandidátkách lidi, kteří jsou obeznámeni i s těmi s tou problematikou toho Středočeského kraje a z těch větších měst ve Středočeském kraji, například Mladá Boleslav, Kladno? Určitě máme samozřejmě lidi, nevím jestli přímo v bydlištěm Kladně nebo Mladá Boleslav, ale jsou to lidé, kteří se zajímají problematikou Středočeského kraje, kdy vidíme, že i v tom Středočeském kraji se nám kupí problémy. Samozřejmě vadí nám ta netransparentnost, taková ta pochybná výběrová řízení, problémy s nepřizpůsobivými, třeba vidíme to i tady na Kladně, tady je také si myslím, taková ta lokalita, která se nám postupně rozšiřuje, takže určitě myslím si, že ti naši lidé jsou schopní a byli by určitě důstojnými účastníky toho krajského zastupitelstva. Vidím, Vladimíre, že už se to tam hromadí teda. Ano, tady se hromadí. Já totiž tady jsem udělal jednu chybu. Já jsem si včera, dnes přes den zapomněl vynulovat včerejší SMSky, který se nedostal, byl jich strašně moc, protože tady byl Tomio. Takže se musíme podívat, abych to... tady je první. Tady. Tak, první otázka. Jinak, vážení přátelé, můžete už teď volat i přímo do vysílání. Souhlasím s Tomášem Vandasem ve všem, co říká Radek Zimčík z Valmezu. Děkuji. Takže... Já myslím, že díky, super za názor, doufám, že vás bude víc. Je ta další, jdeme. 26. to je včera. Tady. Dobrý večer. Další dotaz. Těch dělníků a manuálně pracujících by nebylo od věcí se zeptat, co si zase oni myslí o těch skorumpovaných úřednících, politicích, žvanivých, takzvané intelektuálech a tak dále. Paušalizovat ale nelze. Je to asi oboustanné. Tak to bylo vždy. Vás, pane Vandasi, těžce poškodili a právo na to poškodil a právo na to neměl prezident Zeman. Tomu se dostal. Mm-hmm. Popřel tím vlastně sám sebe jako demokraticky smýšlejícího člověka. To nebylo dobře. Zeptám se na volby. Šla by vaše strana do Holportu s Okamurovou SPD? Mám za to, že by to do budoucna i vaši příznivci ocenili, ale je to na vás. A co říkáte na ty neuvěřitelné odměny takzvaných manažérů v OKD? Hezký večer, Marian ze Severní Moravy. Já děkuji za ty otázky. Já bych začal asi prezidentem Zemanem. Na úvod mu popřeji brzké uzdravení po té operaci ruky, kterou prodělal. Samozřejmě v minulosti jsme se o tom také bavili. Vadilo mi a vadí a mrzí mě ty výroky prezidenta na naší adresu, protože si myslím, a několikrát jsem to také řekl, že jsme v mnoha ohledech na stejné lodi, že máme podobné názory na ty problémy, které jsou kolem nás, takže určitě to mě netěšilo a netěší, ale zase jsem na druhou stranu přiznal, že pokud bych se měl vybrat a vybíral jsem si mezi kandidáty Milošem Zemanem a profesorem Drahošem, no tak jsem logicky volil samozřejmě pana prezidenta Zemana, protože ta druhá varianta by byla naprosto tragická a nepředstavitelná. Takže určitě, co se týká prezidenta, to mě mrzí, co se týká těch platů manažerů v OKD, tak samozřejmě, že jsou nehorázné, to je naprosto jasné.
Tady si myslím hlavně, že to byl vůbec celkový tunel OKD, byty OKD a podobně, pan Bakala a další, kteří se na tom napakovali, pak to musel stát zase sanovat, kupovat. Takže to je jako v mnoha kauzách, které byly v polistopadu 1989, kdy tady došlo k obrovskému vytunelování státního majetku a mnozí z těch, kteří se na tom podíleli, tak bohužel unikli vůbec trestu. Takže pro mě si myslím, že by ty platy manažerů měly být samozřejmě adekvátní ekonomické situaci a hlavně tomu, v jaké finanční kondici se nacházíme. Oni si za loňský rok jsou ve ztrátě 864 milionů korun. Ano. A je to státní podnik. Ano. A oni si za loňský rok dali 100 milionů odměny. Jinak včera tady Tomio Okamura řekl, že budou interpelovat ministryní financí Schillerovou. A jak to dopadne, nás bude informovat. Tak máme tady první telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Já vás zdravím, pane Vladimíre, telefonu Leoš Bucky, já zdravím Tomáše Vandase, Tome, ahoj. No, zdravím tě, ano. A já totiž nemám žádnou otázku, akorát chci velice pozdravit Tomáše Vandase a prostřednictvím Svobodného rádia, abych chtěl popřát panu prezidentovi Miloši Zemanovi taky brzké uzdravení a doufám, že úterý bude tady zahajovat v Rajhradě nový školní rok na škole Tomáše Garrigua Masaryka. Prezident Zeman. Ano. Prezident Zeman. Pochopil jsem, že ne já, takže, takže samozřejmě rozumím a děkuji. Takže jo, pane Bucky, díky moc. Hezký a večer. Vám taky a všem posluchačům Svobodného rádia taktéž. Taky hezký večer. Díky. Tak já bych se vrátil ještě k té otázce, protože tady bylo ještě od Mariana další otázka. Zdali by zvažoval DSSS o spolupráci s Okamurovým SPD? Tak já si myslím, že je celkem logické, že by ta spolupráce měla být, protože si myslím, že ty naše programové priority jsou naprosto podobné, ne-li totožné, takže si myslím, že určitě by takovýmto způsobem politické strany měly postupovat a přesně to je v tom kontextu toho, co já říkám v poslední době, že bychom měli ty národní proudy spojovat, takže já si tu spolupráci klidně dovedu představit. Zase záleží ovšem na druhé straně. Samozřejmě přesně tak, ano. Ale první kroky už se začaly dělat, takže bylo mi řečeno, my jsme se o tom bavili, bylo mi řečeno ze strany SPD, že teď se soustředují na krajské volby. Přesně tak, jako a hned my. Po krajských volbách se budou zabývat otázkama parlamentních voleb. Přesně tak. Tak tady další otázka. Dobrý večer, pánové. Děkuji za hezký pořad. Pane Vandasi, oslovil vás pan Okamura s nabídkou spojených sil, aby vlastníci měli šanci vyhrát ve volbách? Pokud ne, nepřebyl jste se sám o tomto? Děkuji. Monika. Já si myslím, že to je naprosto totožný dotaz, takže já si myslím, že vše se bude odvíjet po krajských volbách, kdy budou určitě připadat varianty právě pro spolupráci parlamentních voleb, takže uvidíme, my se ničemu nebráníme a jak si myslím, že z naší strany určitě ta vůle o spolupráci bude. A já mohu říct, že už jsem o tom z pověření Tomáše Vandase hovořil s Tomiem Okamurou. Odpověď zněla, po krajských volbách se začneme zabývat parlamentními. Tak další telefonický dotaz. Dobrý večer, můžeme si povídat. Dobrý večer, tady Jiří ze Severní Moravy. Já jsem člen komunistické strany Čech a Moravy, když jste jako před chvílí o nich mluvili. Dobrý večer. Dobrý večer, já jsem úplně zděšený. To oni vyvadějí, prostě oni počkají, až dopadnou volby. A kdo vyhraje, no tak k tomu se připaří, k tomu silnějšímu, udělají koalici a zas uplynou 4 roky a furt dokola a furt dokola. Já už jsem uvažoval, že vystoupím z komunistické strany Čech a Moravy jako jejich člen, ale nevím, ještě počkám. Co byste mi radili, pánové, oba dva? Já nejdřív dám hostovi přednost, potom se vyjádřím. Tak dobrý večer, víte, to je samozřejmě velice těžké radit členovi jiné politické strany. Já si myslím, že vy sám jste určitě člověk, který si dokáže zhodnotit, zdali to vaše členství vám něco přináší nebo nepřináší, hodnotíte, jak se chová komunistická strana, jak
působí v parlamentu, zdali je akční, zdali se snaží něco prosazovat nebo ne. Takže do toho vám nikdo nemůže mluvit, to je pouze na vašem rozhodnutí a já bych vám přál, abyste se do budoucna rozhodl správně samozřejmě, ale určitě vám nemůžu takto do toho hovořit, protože to není ani mé právo a myslím si, že by to nebylo ani dobré. Tak já bych jenom chtěl dodat, že v KSČM existuje velká, poměrně silná skupina, kteří si říkají Restart. Vedejí bývalý místopředseda, skvělý člověk, Josef Skála, náš častý host. A například je tam generál Vacek, kterého nejenom já, ale i mnozí naši hosté vojáci považují za nejlepšího ministra obrany, kterého jsme kdy měli. A ti se budou snažit změnit směřování komunistické strany zpět k lidem, protože oni se od nich odtrhli. Oni se dneska přidali k těm kariéristům, těm klientelistům, těm globalistům. A budou mít na podzim, myslím, že v listopadu, sjezd. Mělo to být v dubnu, kvůli koronáči to bylo odloženo, tak snad to bude. Tak já osobně se domnívám, že by bylo asi dobré vyčkat do té doby, než proběhne tento sjezd a pokud by se tam nenastala změna k tomu Restartu KSČM, pak by to asi bylo na místě, protože by za současného vedení nebo podobného, třeba za Kateřiny Konečné, by se nemusela tato strana už dostat vůbec do sněmu. Tak. Právě paní Kateřina Konečná byla u nás, jak jsme měli schůzi, tak byla u nás a tak jsme se jí ptali, a kde si, co si. No, různé otázky jsme jí kladli. I o tom Řecku. No, a já jsem říkal, že já bych klidně, já mám vojenskou základní službu za sebou, že já bych klidně jako šel bránit na ty řecké hranice. No, vedle soudruh se postavil vedle mě a říkal, já bych šel taky, a druhý, já bych šel taky, a třetí, já bych šel taky. Ona vyvalila oči a říkala, no, to by vám vláda asi neschválila, to by neprošlo. Aspoň vidíte, co je zač. Byla taková rozhozená. No. Předak na šachtě ještě, že se toho nedožil, ten mi vždycky říkal, že já bych je utluk a kilofem a hodil bych je do zavalu. No. Tak jo. Děkujeme. Děkujeme a přejeme hezký večer. Hezký večer, nashledanou. Tak teď se snažil dovolat někdo jiný, tak já zatím vemu SMS-ku, než se to volající znova ozve. Tak dobrý večer. Myslíte si, že se povede Bělorusko rozkrást a zprivatizovat a nakonec dopadne jako sousední Ukrajina? Díky, Marek od Pardubic. Já si myslím, že v Bělorusku to budou mít ti, kteří o to usilují, velice těžké a já doufám, že k tomu nakonec nedojde, protože ta situace je samozřejmě trošku odlišná, než byla na Ukrajině a ať se to někomu líbí nebo ne, tak stále velkou podporu má současný prezident Lukašenko, byť se nám média, samozřejmě nezávislá v uvozovkách, snaží ten obrázek vykládat úplně jinak a upřímně dovedete si představit, že Lukašenko, který ve volbách získal 80%, prý údajně prohrál, že by to někdo sfalšoval, že by on měl 20 a ta Cichouská, nebo jak se to jmenuje, že by měla 80, to jsou přece naprosté nesmysly. Takže já doufám, že k tomu nedojde a že Ukrajina byla a je a bude odstrašující příklad. Já jenom dodám dnešní informaci, protože prezident Lukašenko požádal Putina o pomoc, Putinu skázal, je to vaše dělo, ano. Něco podobného, co skazoval Brežněv kdysi Dubčekovi, ale přesto nechal zmobilizovat speciální policejní síly, které by eventuálně v případě, že by se tam rozpoutala občanská válka, zasáhly. Uvidíme, jak se to tam vyvrbí. Tak teď máme další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se, Pepo? Slyšíme se, dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana Vandase. Dobrý večer. Ze severu. Dobrý večer. Já jenom chci konstatovat, ta první hodinka strašně rychle utekla. A otázka zní takže mě včera zůstala od posluchače, který volal včera do pořadu, ta maastrichtská smlouva a to, že Unie Evropská se nesmí zadlužit, tak já to mám furt v té hlavě dneska.
A ten pořad včerejší končil tím, že vlastně oni to udělali tak fikaně, že vlastně za to budou ručit ty národy. Státy, státy. A že to, že, ano, no. Státní. A že to nejde napadnout. Ale když oni přeci, oni od začátku prohlašují, že chtějí jednotný národ a jednotnou politiku. A jak se jedná o prachy, o peníze, tak to házejí na národy. To mně přijde úplně absurdní a myslím si, že právě by to právě šlo tímhletím směrem napadnout. Jo, Ne, Pepo, prosím vás, uvědomte si jednu věc. Pro Evropskou komisi, pro Evropskou unii pracují nejlepší právníci Evropy. Opravdu ti nejlepší. A oni nedělají chyby, takže to, že udělali dluhopisy, které, za které ručí jednotlivé státy, nikoliv národy, prosím pěkně, státy, národ je něco jiného, tak tím pádem jsou zadlužené ty státy, Česká republika do roku 2058 a nikoliv Evropská unie, protože Evropská unie nemá statut, žádný statut státu, to je jenom dobrovolné spojení evropských suverénních států. Takhle to je, není nikde registrovaná, u OSN nikde nic, tudíž se Evropská unie nemůže zadlužit, protože to není právní subjekt. Takhle prostě berte to tak, že Evropská unie bude nařizovat, bude direktivně přikazovat, co smíme nebo nesmíme, ale dlužit za to budeme my. A bohužel. Právo, ano. Právo jde mimo ní, a ne, jde mimo ní a bude padat na jednotlivé státy. Je to šílený. I to vidíme s těma vlajkama v tom Evropském parlamentu, ale ta jejich vlajka, která vlastně není uzákoněná, která neplatí a tak dále, tak ta tam viset může, ale vlajka na ostatních národů nebo prostě spojenců Evropské unie, ne. Ne, je to no, tak, ano. Tak jo, Pepo, dneský večer. Já děkuju a chci jenom říct, že tady před prázdninama už, jak začal ten korona, tak únor, březen, tak někdy v březnu sundali tady vlajku z úřadu Evropské unie a od té doby tady visí jenom česká vlajka. To udělají dobře. Hrozně rád. To je fajn, to je dobrá zpráva. To udělali dobře, díky. Tak jo, taky, naschledanou. Naschle. Já bych se ještě zeptal, Tomáši, co říkáš na to, že v našem právním řádu není zakotveno trestný čin pohanobení státního symbolu Evropské unie. Není zakotveno, ale přitom jsou stíháni ti jednotlivci, policií a soudy, kteří pálí třeba neexistující oficiální vlajku neexistujícího oficiálního státu Evropské. To je bohužel realita, protože to se stalo i našim členům a našim sympatizantům, kteří třeba na různých akcích spálili ten hadr, o kterém hovoříš, s těmi žlutými hvězdami. Ono se to už také rozšiřuje, protože tuším, že teď byl zase někdo potrestán za to, že spálil duhovou vlajku LGBT. Ano. Takže ono samozřejmě je vidět, že to, co je prostě nepohodlné, tak se musí okamžitě potírat a represivně proti tomu postupovat. Takže já se obávám, že sice to, jak říkáš, zatím ještě nemáme právně zakotveno, ukotveno, ale já si myslím, že jestli to takto půjde dál, takže se toho v budoucnu dočkáme. Přesně tak je to tam, ta fašizace Evropské unie, protože retrospektivně za Německa se trestalo dokonce koncentračním táborem nejenom dehonestování hákového kříže jako oficiálního znaku státu Německé říše, ale i vlajka NSDAP, jo, to byla klub taková stranická vlajka. Přesně, já si myslím, že prostě k tomu logicky, pokud nedojde k politické změně, o které se bavíme, která by byla jedinou šancí na změnu, no tak samozřejmě k tomu dojde, že budete pak mít ty soudy, verdikty právě za třeba spálení modré vlajky, duhové vlajky a další a tibetské vlajky a já nevím, jaké cikánské vlajky a další a další. Takže bohužel zamysleme se nad tím, kam to vůbec směje. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, teď můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás i pana Vandase. Dobrý večer. Já vás z Plzně. Já bych jenom tak měl takový skromný přání, aby volby
vyhrálo SPD a s velkou podporou dělnické strany, aby prostě to bylo přes 50%, mohli by možná přispět komunisté, pokud by v jejich čele byl pan Skála. To by byl můj sen. No, bohužel, je to jenom sen asi. Díky. Přeji vám hezký večer. Já děkujeme. Děkujeme, hezký večer. Víte, samozřejmě sny jsou hezká věc, ale pojďme se společnou prací pokusit o to, aby ten výsledek v příštím roce v parlamentních volbách byl co nejlepší. Já si myslím, že to je to hlavní. Já bych ten sen měl taky rád. Protože by to bylo ideální. Tak teď se nám snažil dovolat někdo z Ústí, ale volá zrovna, když bylo obsazeno. Tak to zkuste znovu. To zkuste znovu, určitě. Protože tak, teď už to tady znova beru. Dobrý večer, teď už se konečně dovolal jste se. Jo, dobrý večer, pane Kapal. Dovolala. Dobrý večer. Věra. Nad Labem. Já jsem si právě říkala, že jste mě to dvakrát jakoby zatípnul. Ne, vy jste volala, když je to obsazené. A když je to obsazené, tak to vypadne. To máme tak nastavené. Aha, tak protože to tady pípá do toho vysílání, proto to je nastavené tak, že když je obsazeno, tak to vypadne. Jako když se to položí. Aha, tak děkuju za vysvětlení. Je to někdy dobře, když se takové věci vysvětlí. Zdravím vašeho hosta velice. Dobrý večer. Dobrý večer. A chtěla jsem se zpátky teďka z Evropské unie vrátit trošku do naší republiky a vysloveně na sever Čech, do Ústeckého kraje, neboť jste o něm taky hovořili. Ano. Já mám jenom takovou jako velmi špatnou zkušenost, že tady, kdo ví, jestli se zase nebude volit, víte, vy jste mluvil o tom beránčím rouchu, ale tady si politici dávají ufóní roucho. Mm-hmm. Pamatujete si, jak ano. Tady vyhrálo Ústecké fórum občanů, což je nějaké fórum, které... To je paní bývalá stranou. Primátorka Nechybová, ano. Ano, já totiž víte, já mám velmi špatnou zkušenost. Já tady bydlím v baráku, mm-hmm. kde tady mám v druhém vchodě paní místostarostku mm-hmm. za UFO. Mm-hmm. A jediný, co se tady podařilo udělat, tak se vykácelo 8 stromů tady na tomhle tom našem dvoře. Takže teď nám tady praží slunko, já ano. tady chodím jako invalida do 4. patra bez výtahu. Aha. To mi taky nedaří celý život měnit, protože jako na mě asi prostě já nejsem mohl ten... by pomáhli, mě přidělili sociální pracovníci, ale tí se nemůžu ani dovolat. Mm-hmm. To, jenom taková, to jsou jenom taky malinký střípky mm-hmm. zkušenosti, které tady vlastně jakoby v Ústí zažíváme. Jako místo, aby opravili cestu, chodník, já nevím, prostě lavičky. Paní Jero, prosím o stručnost. To já jenom říkám, já vím jen, že ono život někdy není stručný. Já vím, ale tady v pořadu to musíte, to je pravidlo, to se tak musí jo, udělat. Dobře, já se jenom chci zeptat, jestli bohužel zase nebude výsledek takhle tristní tady těch voleb, že se bude uvolit nějaký takový ty... UFA. Rozumím. No, UFA podobně, jo, který, na který nikdo nenadává, přitom o nich vlastně, oni nemají ani lepší, jakoby program, že jo, protože to není strana. Tak jak na to koukáte, na to? No, Já bych si přál samozřejmě, aby ten výsledek byl lepší, než byl třeba před 4 lety nebo 2 lety v Ústí, aby se skutečně ty změny už začaly dít, ale víte, problém je v tom, že mnoho lidí samozřejmě nadává, jsou nespokojeni a potom, když mají třeba jít k volbám a rozhodnout a provést tu změnu, o kterou usilujeme, tak potom řeknou, že nemají čas a že k volbám nejdou a že to vlastně nemá cenu a potom samozřejmě mohou zase uspět ti politici, o kterých hovoříte, takové to UFO a podobně, kteří skutečně nemají žádný program a kteří skutečně se nesnaží něco pro občany dělat, protože pokud jejich jediným výsledkem je to, že vám vykácí někde stromy a praží vám tam slunce, no tak to je asi špatně, takže já pořád apeluji na občany, aby šli k volbám. Pokud máte možnost ve svém okolí někoho přesvědčit, pojďte k volbám, pojďte zvolit číslo 3 v Ústeckém kraji Čistý a lepší sever, kde kandiduje dělnická strana hnutí Čistý kraj. A já si myslím, že ty naše názory už jsou tak dlouhodobě známé, že my z nich nezměníme ani ň. A určitě vám mohu slíbit, že my se budeme snažit prosazovat to, co jsme se vždycky snažili prosazovat a z toho necouvneme. Takže pokud vám to takto mohu za sebe slíbit a za nás, tak to můžu takhle před volbami udělat. Pěkně. Tak vám za odpověď. Mějte se, hezký večer. Hezký večer. Naschledanou. Tomáši, ale oni mají tyhle ty ufóni a podobný program. Velice silný, vždycky.
vlastní koryta. No to, on nic jiného tak jim to je nejde. Samozřejmě velice, velice vlastní program pro tyto politické subjekty, to máš pravdu. Tak já se podívám tadyhle, jestli to je, ne, to je tady. Dobrý večer. Existuje jediná možnost, jak vystěhovat migranty zpět do země, ze které pocházejí. Do legislativy vložit trest 20 let vězení za zvlášť nebezpečný čin ohrožení státu, pokud ilegál odmítne sdělit svůj původ. To by si pak každý rozmyslel, ale za současné vlády je to nemožné. Po zjištění jeho identity, její ověření na velvyslanectví a pak odlet do země jeho původu. Co si o tom myslíte? Děkuji, Karel Rozehnal. Tak já si myslím, že určitě každá takováto zákonodárná iniciativa není špatná. Nicméně já si myslím, že i za současné situace, pokud by se chtělo, pokud by byla politická vůle, tak jde toho ilegálního migranta vyhostit. Proč ne? Přece on je na našem území nezákonně, my víme, odkud přišel nebo kde se narodil a teď je na nás, kam bychom ho prostě poslali, kam bychom ho prostě deportovali. Takže já říkám zcela jednoznačně, že když se nechce, tak to je horší, jako když se nemůže. Takže opravdu politická vůle je to hlavní. Já si myslím, že zákony tady platí pro všechny, měly by platit pro všechny a v případě ilegálních migrantů tady prostě není na co čekat. Jednoznačně. Takže za sebe mohu říci, že pokud my bychom rozhodovali a měli takovéto pravomoce, no tak už by tady do 3 dnů nebyl ten člověk. Od vynesení rozsudku po vykonání trestu samozřejmě by okamžitě byl vyklopen někde v Líbyi nebo kdekoliv jinde. Takže pryč s takovými lidmi. A co se týká ilegálů vůbec, kteří by byli chyceni na našem území, okamžitě vrátit, okamžitě. Prostě žádné, že je budeme živit někde v nějakých táborech, že se o ně budeme starat. Vůbec ne. Pryč, nemáte tady co dělat, nemáte povolení, prostě tohle je naše země. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý den, volá Michal ze Zlína. Prosím vás, já mám vlastně takovou otázečku mimo vaše témata. Jenom jsem se chtěl zeptat na vás, pana Kepale, vy jste vlastně, jak měl včera vysílání pan Tomio Okamura, tak ještě jste předtím dával vlastně na YouTube vlastně takové to upozornění, že vlastně, že dneska bude vysílat Tomio Okamura. Dal se k tomu fotku a tam bylo fotka tak, vlastně Tomia a jak měl za sebou tu vlajku a tam místo SPD bylo napsané PRD. Jako já jsem, jako nepochopil jsem to moc, jako jestli to jste nějak, jestli jsi to spletl, nebo jestli ne, to byla ne, sranda. Ne, to neděláme my, tohle to prosím vás, to si tam dává ne. SPD, takže se tam asi to tam nějak zmontovalo. Tohle to my neděláme. To, o, ne, jako, to, ne o, jako opravdu to bylo na vašem účtu. Já, ale na našem účtu to mohlo být, ale oni to tam dávají na náš účet taky. Rozumíte? To mi nedávám. No. Tohle ty fotky SPD, to mě Okamura z jeho kanceláře, to si dělají oni, z SPD to neděláme. Takže oni si ze sebe sami udělali srandu, jo? Ne, ono, tam možná vypadlo nějaký, já nevím, já jsem to neviděl, jo. Ale fotky, které jsou z SPD, ano. Tak ty, kromě těch, který dělá třeba jako Tomáš Vandas a takový k tomu je Okamura dělá tady ze studia a dává si na svůj profil, tak ty jsou tady od nás, ale ostatní všechny fotky si dělá SPD samo. Ano, tak jo, tak já vám děkuju. Jo, jo, mějte se. Hezký večer. Tak já se podívám na další dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Vandasi, dneska jste opět excelentní. Naprosto s vámi souhlasím, co se týká těch dělníků a dělnických profesí. Řeknu to takto. Kdyby nebylo nás, dělnické třídy, tak je elita v prdeli. Já cituji doslova SMS. Protože tlachání a nic nedělání peníze a hodnoty nevytvoří. Jakožto 30-letý strojní mechanik patří mezi dělnickou třídu a uráží mne, jak námi pohrdají.
Držím vám palce a držíme spolu. Michal z Havlíčkova Brodu. Já děkuji za ten názor a naprosto s tím souhlasím, protože vždycky si musíme uvědomit, že to, co jsme tady měli a to, co jsme vybudovali a co vybudovali naše generace předků, no, tak to bylo vybudováno tvrdou prací právě těch poctivých pracujících lidí. Bohužel to, že jsme po listopadu 1989 umožnili těm elitám a nadnárodním různým koncernům to rozkrást, zdevastovat, dokonce i záměrně, aby naše fungující firmy a podniky nebyly konkurenceschopné pro ty zahraniční, aby se tady otevřely právě trhy pro ty zahraniční firmy, tak to je něco, co si musíme rozhodně vyčítat po roce 1989. A znovu říkám a zopakuji, měli bychom se vrátit do situace, kdy aspoň strategické podniky, firmy, které ospodují s vodou, plynem, elektřinou, by měly být v rukou kontroly státu. Protože pokud kontrolujete strategické suroviny, tak jste schopni prostě ovlivňovat tu ekonomickou situaci. Stejně tak, pokud máte národní měnu. Takže v tomto směru si myslím, že se určitě shodneme a já vám popřeju, aby vás ta práce nadále bavila a jsem rád, že i v těch 30 letech, protože jste mladý člověk, takže skutečně k tomu máte k té práci takovýmto způsobem kladný vztah. Já bych jenom řekl, že v současném sestavě, která tady vládne, tak ani ten státní, to státní vlastnictví nezaručuje to rozkrádání. Viz OKD. To od roku 2017 je ve státních rukou, protože to bylo vytunelováno Bakalou, ten vydělal miliardy, pak další společnosti zase vytunelováno. Teď to je státní podnik. Státní, jak včera říkal Okamura, státní podnik, který dozoruje ministryně financí Schillerová. A přesto si v roce 2019 11 manažérů OKD, ne, to je skandální, to je, určitě. Na odměnách a mzdách vyplatilo 100 milionů korun. To skutečně je skandální, stejně tak je skandální, že nebyli potrestáni lidé, kteří umožnili vytunelování OKD, kteří umožnili prodej vůbec panu Bakalovi, a tím mám na mysli hlavně pana bývalého premiéra Sobotku, který byl v té době ministrem financí. Přesně tak, ale nejenom on, tam byl pan Urban a další. Ano, ano, ano. A jestli se pamatuješ, tak pan Babiš tvrdil, když šel do politiky, že se na to bude muset podívat, že to je nehorázné. Já myslím, že se podíval, ale bohužel nic se nestalo. Podíval a zavřel oči. Ano, ano. Tak jdeme dál. Vážený pane Vladimíre, vážený pane Vandasi, vyjádřím se úplně prostě. Jako jsem já sama. Výrazy Xavera vůči vám, pane Vandasi, je nehoráznost. Je to takový člověk, ani kočka, ani pes. Píše paní Marie. Hmm. Já děkuji, dalo by se říct ani ryba, ani rak, ani oblečený, ani neoblečený. Prostě víte, vždycky by si měl člověk uvědomit, jak vystupuje, jak se chová, jak jedná a hlavně, jak jsou pevné jeho názory, protože podle toho se dá nejlépe poznat ten člověk. Nejlíp poznáte člověka, jak dlouho vlastně říká to, co říká, zdali neobrátil názory o 180 stupňů, zdali se najednou z fanatického sluníčkáře a Havlojda neprojevil vlastenec, aby se předělal ve vlastence. Takže já si myslím, že bohužel jsou lidé, kteří nejsou moc pevní v těch názorech. A to si myslím, že je právě i deficit dneška, že takových lidí, kteří stojí za svým názorem. Vždyť co by tomu Xaverovi, když už se o tom bavíme, co by tomu Xaverovi, kdyby vadilo, kdyby řekl, helejte se, já jsem se vyfotil a je to moje věc, s kým se vyfotím. Je to, já jsem tam byl jako soukromá osoba a uznal jsem, že se chci vyfotit s tím či oným. Prostě co je vám do toho? Do toho vám vůbec nic není, s kým já se fotím. O tom si budu rozhodovat pouze já. Jako to řekl v loni Benjamin Kuras. Přesně tak. A vystoupil z židovské obce. Ano, ano, ano. Přesně tak. Vždyť pro Boha, co pak to byl takový problém prostě toto říct veřejně? Je. Tomáši, je já to vím, problém. Že je zaměstnán v Českém rozhlase tak, a, už si a že se bál, že o to přijde, o to zaměstnání. Tak. Samozřejmě, ale
pro boha, tak jako, tak příště se bude bát, že řekne nějakou větu, zase mu příště pohrozí, že ty musíš zase se veřejně omluvit za to, či ono. Vždyť přece takový člověk si přece sám sebe nemůže vážit. Já vím, že to koryto je pro něj asi samozřejmě to prvořadé a prostě... Zvláště pro něj. Bohužel, ale přece jako on nic neporušil. On se ničeho nedopustil, pouze jsme byli vyfoceni na společné fotografii, tak pro boha, je někde zákon, že se lidé nesmí fotit s Vandasem? Tak jako já jsem takový zákon zatím neviděl, pro boha, takže on přece nic neporušil, tak kdyby řekl, helejte se, je to moje věc, tečka, bohužel. Ale lidé jenom si lidé. Jednu věc, Tomáši, že se k tomu vracíme pořád. Pan Xaver Veselý se do podvědomí vlastenců dostal jediným činem, a to, že vypátral Českou televizi při v podstatě blbosti, kdy se odkazovala na nějaké asociace nebo na nějaké ano. nezávislé noviny, nebo na, jak se to jmenovalo, a byl to jeden člověk, ano. který měl psanou firmu v nějaké polorozpadlé zahradní chatce. Tohle to udělal a od té doby ho Vlastenecká fronta, někteří z těch vlastenců, z těch veřejnosti, považovali za vlastence, ale on takový není. Vždyť si vemte jenom jeho rozhovor s Tomášem, s Babišem. Jo? On se tam s ním, on se ho nezeptal na jednu jedinou důležitou otázku. Protože nechtěl dělat kontroverzní rozhovor. Protože kdyby chtěl se optát na ty zásadní věci, no tak by musel klást ty nepříjemné otázky. To je právě to, že prostě on se bojí toho, že by se mu to mohlo nějakým způsobem vymstít, že by ho to mohlo ohrozit. Ale jako přece říkám, je to jeho věc, jak se zachoval. Mě jenom mrzelo to, že prostě se skutečně trošku, já nevím, zachoval trošku nefér, ale to si zase musí on srovnat se svým svědomím. Já na rozdíl od něj mám svědomí čisté. Tak já bych mu další SMS-ku. Zdravím, pane Vandasi, máte moji podporu. Mrzí mě, že nekandidujete ve Zlínském kraji, píše posluchačka Pálková. Bohužel, já děkuji za tu podporu. Bohužel, asi paní myslela třeba, že tam nemáme kandidátku, ale zase, pokud nemáte kvalitní kandidáty a dávat jen tak něco, to prostě nemá smysl. Já si myslím, že pokud nás budete chtít volit, takže určitě bude jindy jiná příležitost. Každopádně já vám moc děkuji za tu podporu, těší mě to a věřím, že příště budete mít tedy možnost v tom Zlínském kraji nás podpořit. Tak to asi myslela opravdu paní, že no. tam vůbec se kandiduje. Ano, ano, ano. Tak další SMS-ka. Dobrý večer. Xaver byl přitlačen rozhlasem, ano. kde podle více zdrojů bere plat s 5 nulami. Jede na vlně falešného vlastenectví a doufá, že mu to nažene diváky a posluchače, ale s vámi to dle jeho šéfa z Českého rozhlasu přehnal a prezentaci fota jste ukázal, co je zač. Zdraví, Petr Strnad. Já děkuji za pozdrav, taky zdravím. Já si myslím, že jsme to už dneska rozebrali dostatečně. Tak já teda nevím, jestli má to těžko, s těžko, nulami, těžko to, říct, nevím. Protože oni jak Český rozhlas, tak Česká televize v rozporu se zákonem číslo 106 to tají všechno. To tají, ano. kolik mají tyhle ty lidi peněz, ale o Xaverovi se všeobecně ví, že je na peníze. Takže já, když vidím ty skutečné vlastence, kteří nekoukají na ty peníze, kteří obětavě, ale dokonce investují vlastní peníze do vlasteneckého konání. Já bych o tom mohl vyprávět. Přesně tak, ano, na to já mířím. No. Já bych o tom mohl vyprávět, ale nelituji. Takže já jsem ho jako vlastence nikdy nepovažoval. Tak další dotaz. Nebo další SMS-ka. Dobrý večer, pánové. Dělnická strana kandiduje v Jihočeském kraji. Hodláte se zaměřit i na boj proti likvidaci smrkových lesů? Zajímáte se o tento problém? Ptá se Mirek z Ivančic. Dobrý večer. Mirek Ivančice. Děkuji za otázku. Kandidujeme v Jihočeském kraji. Samozřejmě ekologie, vůbec ty problémy, které jsou a souvisí s tím i otázka sucha a všechno, tak to nás samozřejmě velice zajímá.
byť hovoříme často o těch problémech, které jsou třeba spjaty s nepřizpůsobivými občany, bezpečnostní situací, tak ekologie, prosím pěkně, je pro nás důležitá otázka. Ale zase neplést s ekofanatismem a ekoalarmisty, což jsou prostě podle mého názoru někdy blázni, kteří prostě vám chtějí nařizovat, že nesmíte létat letadlem a nesmíte jíst maso a nesmíte mít děti a já nevím, co všechno. Takže samozřejmě ekologii se zabýváme, je to pro nás důležitá otázka a pokud nás podpoříte, tak si myslím, že neuděláte chybu. Já jenom se k těm smrkovým lesům, já jsem tady už dvakrát měl pana inženýra Simona, to je odborník, byl to ředitel Šumavského národního parku, než byl vyštván a zabývá se otázkou tedy kůrovce a ničením smrkových porostů. A já řeknu jenom vlastní zkušenost, jak se by se měly chránit ty smrkové porosty. Proti tomu kůrovci se dříve bojovalo tím, že se tam dávaly lapače a lapáky. Lapače to byly takové nádoby s feromony, na který ty kůrovec se šli a ty lapáky byly, že se porazili s napedeným, nechali se tam. Oni potom do nich nalezli, protože oni jdou do těch poškozených stromů raději a pak se odtáhli z lesa a spálili se. To se dneska řadu let nedělalo, podle pana inženýra Simona. Dokud stát a vlastníci lesa nezačnou se chovat k těm lesům a bojují proti kůrovci tak, jako to znali už naši předci před 200 lety, kteří jsem smrkový les... Tak to nezachrání. Tak to nezachrání, přesně okay. Tak. To je jenom na ten dotaz. Jdeme dál. Toto letí. Co si myslíte o současné situaci na Slovensku? Píše Josef z Kanady. Tomu jsme se nedostali. Jak probíhá soud s Marianem Kotlebou? Další jednání bude v měsíci září, kdy jsou nařízeny dvě jednání. Já si myslím, že to prostě jede v těch kolejích, jak si vytyčila vládní garnitura. Podle mého názoru je jednoznačně cílem prostě zbavit Mariana Kotlebu mandátu. To si myslím, že je naprosto jasné, také jsme o tom hovořili. Takže věřím, že prostě Mariana to nějak nezastaví, naopak ho to ještě posílí a myslím si, že mnozí lidé, když se vrátím k té situaci na Slovensku celkově, tak mnozí lidé dneska litují, že třeba volili to hnutí pana Matoviče, protože to on jak vystupuje, jak se chová, jak jedná, tak to je naprostá tragédie. Já si myslím, že on pouze vlastně dostává té své pověsti toho šaška, toho komika, toho pozéra, ale to nemá s tím skutečným vládnutím a s řešením problémů, ve kterých Slovensko je stejně jako Česká republika nic společného. Takže já si myslím, že prostě mnozí lidé litují. Samozřejmě LSNS jako Lidová strana naše Slovensko pracuje dál, poctivě pro lidi, pořádají v létě teď spoustu akcí, já to sleduji, jsem s těmi lidmi v kontaktu a doufám, že ještě do konce roku se nám podaří setkat, pohovořit jak s Mariánem, tak s dalšími čelnými představiteli. Tady se neustále nadává na 50. léta a politické procesy, a to jak české, tak slovenské republice, protože jsme byli Československo. Vladimíre, přesně tak, pokud si někdo myslí, že dneska nebo v polistopadové éře, že neexistovaly politické procesy, já bych mohl vyprávět velice široce a velice dlouze o tom, co jsme zažívali od roku 2008, takže nemyslete si, že ta svoboda a demokracie tady je, to je pouze takové pozlátko, pouze takové falešné, o čem se tady hovoří, ale jinak. A myslím si, že mnozí lidé, kteří si umí spočítat, kolik je jedna a jedna, umí logicky uvažovat a dávat si dohromady fakta, tak ví, že prostě tady to směřuje k totální cenzuře, k totální omezení svobody jedince. A to i právě třeba v souvislosti s tím, co se děje s tím COVID-19. To je další zkouška k utužení a omezení svobod člověka. Takže to všechno má prostě logické souvislosti. Já bych jenom řekl, že v listině základních práv a svobod se píše a česká vláda to ratifikovala, že, a máme to i naší ústavě,
že svoboda slova je zaručena. Ano, ano. Ale nikde jsem se tam, Tomáši, už nedočet, že je zaručena i svoboda po tom slově. Ano, ano, to je přesné, jako to je naprosto, naprosto trefné a jak říkám, prostě musíme si uvědomit, že tady se hraje skutečně o boj a probíhá boj o směřování nejenom České republiky, ale boj o to, jak budeme svobodní, jestli zůstaneme aspoň trošku svobodní, anebo skutečně budeme lidmi, kteří si budou dobrovolně nasazovat náhubky, pak si budou dávat alobal na hlavu, já nevím, co všechno si vládní garnitura vymyslí, takže nenechme se zblbnout. Nakonec nás zakáže nám chodit z domu, domácí vězení. Přesně tak, no? Nebudeme moc vycházet ven, no? Prostě omezej nám návštěvy, nestýkejte se, prostě to jsou všechno snahy, tak, aby lidé byli izolováni, aby nevytvářeli samozřejmě skupiny, protože pokud jste ve skupině, pokud jste v nějakém hnutí, pokud jste součástí nějakého celku, tak vždycky je to pro ten režim, pro ty vládnoucí panovníky nebezpečné. A mají z toho strach. Samozřejmě. Velký strach. Ano. Tak já tady mám ještě jednu, zase to už musíme končit, takový poslední dotaz. Tady to není dotaz, to je jenom konstatování. Dobrý večer, pánové. Víte, jaký názor se v diskuzích na Facebooku na zadlužení do roku 2058 objevuje? Nikdo vám peníze z peněženky nebere. Jsou to jen virtuální peníze. Co tomu říkáte, prosím? Ivana z Prahy. No, virtuální peníze, to je jen zdánlivě. Víte, co i na bankovních účtech, na svých účtech, osobních účtech máte vlastně virtuální peníze, pokud je nemáte fyzicky v peněžence. To tady hrozí to, že prostě to zadlužení půjde takovým stylem, že to ohrozí ekonomickou situaci. To znamená, že se udělá ping, najednou vám vymažou jednu, dvě nuly, udělají vám měnu, jako udělali třeba... Oni nemusí dělat měnu. No, nemusí. Ale můžou. Můžou, samozřejmě. Nebo vám řeknou, vy tady máte na účtě tolik a tolik, tak z té částky vám vezmeme 40-50%. A oni to udělají jinak, tak jak to je všude běžné. Podívejte se jenom, kolik stojí brambory. Mm-hmm. Tím, jak bude se zvyšovat inflace, což je zásluhou koronaviru, tak krej byl jenom záminka. Ano, přesně tak. Tak se může stát, že ta virtuální peněženka se vám, paní Ivo, zmenší, že bude stát kilo brambor stovku. Přesně tak. Kilo vepřovýho bude stát 500 korun. A tam už vám ta virtuální měna z té peněženky bude mizet takovým způsobem, až se z toho mnoho z lidí... Bohužel ne, to nebezpečí je takové, že vlastně tady dochází k tomu, že ta ekonomická bublina se neustále nafukuje, že tady se neustále něco dotuje, něco se financuje z peněz, ale které jsou pouze natištěné papírky, protože nemají žádné reálné ekonomické krytí. A pak hrozí, že samozřejmě až ta bublina praskne, tak to bude potom dominový efekt, stejně jako byl před lety v Americe. Ale nemusím chodit daleko. Ono to bylo už v té krizi 2008-2009. No, ano, a ta, já si myslím, že máš na mysli tu velký pátek. Ne, já jsem myslel 2008 právě. No, ano. Tam vám dali z bankomatu jenom určitý počet peněz. Karty jste si nemohl s nima nakoupit, ano. Protože takhle se to dělá. A dokonce, když Argentina zkrachovala třikrát, jako bankrotovala země, tak nedostávali lidé důchody a umírali hlady. A to už nebyly virtuální peníze. Přesně tak. Protože za ty virtuální peníze si koupíte reálné potraviny, reálné pití. A ještě jedno je důležité říci, nenechme si vzít možnost platit hotovými penězi. To je to, oč se také hraje a samozřejmě ty snahy tady budou v budoucnu jednoznačné. Omezit platbu nebo zrušit úplně platbu hotovými penězi, tak abyste platili pouze kartami, abyste prostě další byli... nástroj kovárnutí. Přesně tak. Jinak, Tomáši, SPD se pokusilo protlačit do parlamentu návrh ústavního zákona o tom, že se zachová hotovostní platba, do ústavy zakotví, ano. Neprošlo to.
A proto všichni strany byly proti tomu, samozřejmě. Mě to, ano. Proto je potřeba, aby posílilo SPD natolik, aby se s ním muselo počítat, aby tato tu věc prosadili. Já jsem nedávno četl, asi před 30 rokem nebo před rokem dokonce, že se o něco podobného pokusili v Rakousku, že chtěli dát poslanci svobodných do ústavy právo na placení v hotovosti. Nevím, jak to dopadlo. Nevíš náhodou? Taky nemám ty informace, vím, že tam ty snahy byly. Ale teď momentálně ti nedokážu tak říct 100%, jestli to prošlo úplně, jestli je to schváleno nebo ne. Taky nevím, já to budu se někde zjistit. Tak vážení přátelé, už přetahujeme 5 minut. Já se omlouvám následujícím pořadům. Tomáši, jako obvykle, vždycky to uteče tak rychle, že, ale vám to uteče každému, oni to říkají všichni naši hosté. Vždycky to uteče hrozně rychle. Já se omlouvám těm, na které se nedostalo, na ty dotazy. Pokud vás něco zajímá, klidně mi napište na Facebook nebo na Twitter. Vyřizuji to, reaguji. Nebo na info@dss.cz. Rád se s vámi podělím o nějaké názory, pokud vás to zajímá. Takže omlouvám se, třeba příště budete mít víc štěstí. My jsme, nebo ty jsi zodpověděl hodně SMSek, ale ještě jich tady 24 zbylo. Tak bohužel nemohu to stihnout, nicméně říkám, pokud vás něco zajímá konkrétního, k čemu jsme se tady nevyjadřovali, klidně mi napište, rád odpovím. Tak vážení přátelé, já teď je na místě, abych poděkoval Tomáši Vandasovi, předsedovi strany Dělnická strana sociální spravedlnosti, za to, že si udělal na nás čas. Já mu mohu teď a vám slíbit, že ještě před krajskými volbami Tomáše pozvu. Budu se těšit. Abychom se zase k ním vyjádřili. No a přeju ti, Tomáši, aby se v té tvé práci dařilo a máš můj hluboko sklon před tím, že jsi se vzal vlastní kandidatury jako předseda strany ve prospěch někoho jiného. To se mockrát nevidí. Já děkuji, Vladimíre. Já děkuji za tu vaši práci Svobodného rádia. Budu se s vámi těšit samozřejmě také na setkání Svobodného rádia 12. září. Takže pokud máte někdo možnost, rádi se setkáme, uvidíme. Takže díky, přeji hezký večer. A já jsem Tomáš. Už jsme domluveni, ano. Takže, vážní přátelé, to bylo od nás všechno. Já si teď pustíme si Valdemara Matušku. A on zpívá Buď pořád se mnou, tak my zpíváme, v podstatě můžeme říct, buďte pořád s námi, buďte pořád my jsme s vámi. Ano. Jo, my jsme s vámi, buďte vy s námi. Ano. A to je ode mě všechno a přeji dobrou noc. Dobrou noc.